Vítám vás u druhého okénka našeho adventního kalendáře, takového virtuálního adventního kalendáře. Dnes pro vás mám tip na knížku, ale je to knížka pro někoho, kdo mluví anglicky, protože je psaná v angličtině. A je to tady ta knížka, Dream Home se jmenuje, a je to knížka, kterou vydali Property Brothers, Jonathan and Drew Scott. Jonathan a Drew Scott, jak to řekla v češtině. To jsou bráchové, kteří mají vlastní pořad o přestavování baráků, domů, bytů, rekonstrukci. A fakt jsou hrozně šikovní a právě vydali knížku, to je knížka z roku 2016 a je právě psaná v angličtině. Je ale hrozně hezká, je kvalitní, je na křídovém papíru, takže je to i pro zážitek se tím prostě listovat, protože je to hrozně kvalitní papír. A ta knížka obsahuje nejdřív, v začátku je tam takový příběh o tom, jak oni se vlastně dostali k tomu, co teďko dělají. A pak tam jsou různý právě typy, na, ať už teda jako na tu přestavbu samotnou, takže na co se třeba zaměřit, jaký materiály vybírat a tak, ale jsou tam i typy na to, abyste se rozhodli, jestli chcete rekonstruovat nebo ne, tak jsou tam vlastně různý takové otázky doplňující, abyste věděli, jestli to má smysl rekonstruovat. Je tam teda speciální kapitola o materiálech, o tom, jak vlastně i prodávat tu vaši nemovitost, protože ten Drew Scott, což je tenhle ten, tak ten je i vlastně realitní makléř. Já myslím, že oba dva jsou teda makléři, jakože mají nějaký to povolení, nebo co oni na to mají, nějaký zkoušky makléřský, ale hlavně vždycky, když mají ten pořad, tak ten Jonathan je obvykle kontraktor, takže vlastně dělá všechny ty práce stavební, a, nebo on to asi nedělá, myslím, že má tým, vždycky v té televizi dělá, jakože dělá, ale podle mě na to má tým. A ten Drew je teda realitní makléř. Knížka je fakt skvělá, já jsem ji teda nečetla ještě úplně celou, ale četla jsem části a fakt je hezky udělaná a hezky čtivá, jsou tam takový, není to jako souvislý text úplně, jsou tam spíš takový jako body, takový právě tipy. Hrozně hezky udělaný to je a pro někoho, kdo má rád home design a vůbec jako bytový design, tak určitě je to prostě krásný dárek, jsou tam krásné fotky, ačkoliv to z roku 2016, tak si myslím, že to pořád ještě jako je dost aktuální, že vlastně ty fotky, že nejsou úplně jako, že starý, že úplně ten design je ještě pořád jako hezký. Ale ty typy prostě jsou takový všeobecný, takže to není nic jako co by jako vyšlo z módy nebo tak. Takže určitě tato knížku doporučuji, fakt moc hezká a myslím, že se jako dárek bude líbit. Je hrozně i kvalitní, má pevný desky a doporučuji. Mějte se krásně, užívejte si advent.